našeho přednost přivítat ano, na pódium. Takže chtěl bych tímhle přivítat na pódium našeho kamaráda, našeho dalšího kamaráda a velkého bojovníka, utlačovaného, ale nepřehlédnutelného Luboše Malého! Doufám, že zvládnu obou ručák. Takže ahoj kamarádi a přátelé, zdravím všechny lidi dobré vůle, bez ohledu na jakoukoliv národnostní nebo etnickou příslušnost, protože my všichni tady jsme lidé, kteří mají být nahrazeni. Jeden vedle druhého máme být nahrazeni. A tahle situace, která se stala v Brně s tím nešťastným incidentem, krásně ukázala, že v České republice politicky, mediálně i, řekněme, justičně existují různé skupiny lidí, které jsou si nerovny a nadřazeny. Takže v České republice v současné době jako člena kolektivního západu jsou na vzestupu práva deviantních mužů, kteří se budou převlékat za ženy, aby mohli znásilňovat děti. Toto jsou lidé číslo jedna ve Spojených státech a v západní Evropě. Hned za nimi jsou lidé číslo dvě a to jsou v současné době uprchlíci před ukrajinskou válkou, kteří ovšem stejně jako ostatní nelegální imigranti ze zemí mimo Evropu smí jezdit domů na dovolenou. Dovolte mi, abychom si zopakovali, on už to říkal Kuba, k čemu slouží status válečného uprchlíka? Slouží k tomu, abyste vy a vaše rodina byli zachráněni před válkou, která probíhá v místě vašeho bydliště a akutně vás ohrožuje na zdraví a na životě. Řekněte mi, no, doufám, že budeme mít kam utéct. Řekněte mi, člověku, který považuje válečný konflikt na Ukrajině za válku. Já je považuji za válku mezi kolektivním západem, reprezentovaným NATO, Spojenými státy, Evropskou unií a Ruskou federací. Považuji to za válku. A vysvětlete někdo mně, člověku, který považuje konflikt na Ukrajině za válku, jak je možné, že můžete jít do válečné zóny na prázdniny a potom se vrátit domů. Člověk, který jede do Afghánistánu na prázdniny, do Iráku na prázdniny, do Sýrie na prázdniny, na Ukrajinu na prázdniny a potom se vrací do země, kde dostal politický azyl nebo povolení k trvalému pobytu na základě toho, že v jeho zemi je válka, je podvodník. Je to podvodník, lhář a pozor, podle ukrajinských zákonů dezertér. Protože ať už ten konflikt proběhl jakkoliv, ať už ten ukrajinský mladík, muž provedl cokoliv, on je ve vojenském věku a má být doma a sloužit své vlasti. Takže podle ukrajinských zákonů, podle zákonů našeho spojence, ten mladý muž je dezertér. A toto se u nás vůbec neozývá. Proč? Protože bychom pokřivili narrativ, podle kterého Ukrajinci chtějí válčit s Ruskem. Protože miliony Ukrajinců hlasovali nohama, miliony jich utekli do Ruské federace, miliony jich utekli do západní Evropy a dali jasně najevo, že oni na Kyjev, na Zelenského a na současnou Ukrajinu, na současnou ukrajinskou vládu, promiňte dámy ten výraz, prdí. Prdí a kašlou, protože to není jejich válka. Ale Amerika chce válku. Amerika přes Ukrajince chce válku s Ruskem. Naprosto s vámi souhlasím. Já se k tomu incidentu musím trošičku vrátit ještě z jiného úhlu pohledu. Doufám, že si nevykoleduju velký hněv příslušníků romské komunity, kteří přijeli podpořit tuto akci, protože já si myslím, že vaše elity zklamaly úplně stejně jako vláda České republiky. Že vaše elity, které mají reprezentovat vaše zájmy, se nechali koupit stejně jako politici v parlamentu České republiky.
Protože místo, aby pokračovali v těch akcích, ve kterých byste pokračovat chtěli, tak se podle mého nejlepšího svědomí a vědomí a podle mé nejlepší možné osobní analýzy jako občana této republiky a předsedy mimo parlamentní politické strany nechali skorumpovat anebo zastrašit. Protože z akce, která měla být proti násilí, páchanému na komukoliv, proti nespravedlivému násilí, páchanému na jakémukoliv občanovi České republiky nebo i na cizinci, když to bude z jeho strany nezaviněný konflikt, tak se stala akce, ve které jste se vy dozvěděli, že za všechno může Rusko a že za všechno můžou lidé, kteří jsou tady, pokud nejsou příslušníci vaší komunity, protože my všichni jsme strašní rasisté. Já si vás dovolím upozornit na fakt, že na Ukrajině proběhlo mnoho protiromských pogromů. Romská komunita na Ukrajině je jedna z mála, která se dokáže aktivně bránit, a já je za to obdivuji, proti násilnému verbování do obrany, do ukrajinské armády, protože když ukrajinští verbíři přijedou do oblasti osídlené romskou komunitou, tak oni je zbijou a vyženou. Je to jediná komunita na Ukrajině, která se dokáže bránit a která se nenechá jen tak zavlézt do války, která prostě není jejich. A za tohle prostě, tak jak jsem roztomilý medvídek a nesnáším násilí, tak za to jim patří můj velký obdiv. Protože bohužel většinová společnost na Ukrajině nedokáže udělat to, co místní romská komunita, a nedokážou se fyzicky ubránit tomu, aby byli uneseni na ulici a odvlečeni do války, která není jejich a se kterou nesouhlasí. Právě nyní v tomto okamžiku byla vyhlášena neomezená mobilizace v oblastech, jako je Kyjev a mnoha dalších na Ukrajině, což znamená, že kdybychom se my takto sešli v Kyjevě, tak by proti nám naběhlo policejní vojenské komando a každého chlapa tady by se pokusili nastrkat do autobusu, nastrkat do dodávek a odvést někam na frontu. Dali by jim týdenní výcvik, 14-denní výcvik a potom by je nahnali na frontu. No a já vám všem chci poděkovat za to, že jste dneska tady. Protože kromě toho, že bojujeme proti tomu, aby nás někdo rozeštval, aby nás rozdělili, protože to je jejich plán, my se máme bát vás a vy si o nás máte myslet, že jsme nacisté a fašisté. To je jejich plán, který jim vycházel strašně dlouho, až do tohoto okamžiku, kdy se ukázalo, že vaše životy mají menší cenu pro ně, než životy jiných menšin na území této republiky. Mají menší hodnotu, protože v současné době politicky, justičně i celospolečensky jsou, je mi to líto, že to musím říct, podle mého nejlepšího vědomí a svědomí, politicky a justičně zájmy ukrajinské menšiny nadřazené vašim zájmům. Vy jste byli podřazeni stejně jako my všichni válce na Ukrajině, a ukrajinským dezertérům, řekněme si to znovu, to jsou z úhlu pohledu ukrajinské legislativy všechno dezertéři, kteří tady utekli a schovávají se tady, aby nemuseli válčit za kyjevský režim. Z jedné strany za to mají můj téměř obdiv, by se dalo říct. Z druhé strany, když jsme tak strašně proukrajinští, tak je to strašná ostuda a ve své podstatě jako spojenci Ukrajiny bychom je měli zatýkat a deportovat zpátky. Ale co se místo toho stane, buďme si naprosto jistí, že jestli ta situace bude eskalovat v současné době, tak to budeme my, bez ohledu na barvu kůže, bez ohledu na národnostní a etnickou příslušnost, budeme to my, kdo bude dostávat povolávací rozkazy, a budeme to my, koho budou posílat na tu východní frontu. Nebudou to místní ukrajinští uprchlíci, protože neexistuje žádný legislativní rámec, podle kterého byste mohli zatknout někoho, kdo je válečný uprchlík, a poslat ho zpátky domů. Uprchlíci v Evropské unii jsou více chráněni než občané dané země. Možná jednoho dne ještě budeme naopak kupovat ukrajinské pasy, abychom mohli prokazovat, že my jsme Ukrajinci, protože nás se ta mobilizace nebude týkat. Řekněme si znovu, jak to je.
český stát nemá žádné legislativní prostředky. A pokud by se o to pokusil, věnují se tisíce neziskovek, které proti tomu budou protestovat, bojovat, a protože jsou placeny ze státního i ze západu, tak budou mít na svých akcích i více lidí, protože přijdou zaměstnanci neziskovek, budou mít větší reklamu, budou mít větší mediální obsazení a budou protestovat proti tomu, že se mají zatýkat a na Ukrajinu posílat dezertéři. Budou chtít, abyste místo nich do té války šli vy. Budou chtít, aby vy jste opustili svoje rodiny. Budou chtít, aby ti, kteří přišli zvenku, nahradili vaše muže, vaše syny, vaše vnuky. Tak já jsem to slyšel ve své podstatě stejný dotaz jako tam. Co se proti tomu dá udělat? Co bych chtěl já, aby se udělalo to jednoduché? My jsme kandidovali a kdyby byl Volný blok ve sněmovně, tak nic z toho by se nestalo. To vím naprosto jistě. Nicméně v současné době, pokud chcete ode mě upřímnou radu, tak buďte připraveni i s rodinama utéct z této republiky. Jakmile přijde červená vlajka a červenou vlajkou bude to, že jednotky NATO vstoupí na území Ukrajiny, nedej bože na území Ruské federace, protože je mi to líto, nezakončím to teda úplně optimisticky, stejně už jsem přesáhl limit určitě, je mi to líto, většina národa v České republice, většina Čechů, Moravanů, Slezanů, si chce počkat na volby za 2 roky a za 2 roky už bude zřejmě i po válce, nebo může být po válce, může být po mobilizaci, může být po všem. Vidíte i po nás, vidíte, že je nás tady hodně na naše poměry, ale strašně málo na to, abychom my něco změnili. Důrazně, prosím vás, důrazně vás všechny varuji před jakýmkoliv revolučním řešením, které by zahrnovalo jakékoliv násilí proti komukoliv, protože to bude použito proti vám, bude to použito proti nám, bude to použito proti každému, kdo chce mír. A v současné době jsme všichni v situaci, většina z nás už letěla letadlem, většina z nás viděla tu instruktáž, jsme v situaci, kdy to letadlo padá, vám vypadnou ty masky a vaší povinností je nejdřív nasadit tu masku sobě, ne svým dětem, protože děti můžou být v šoku, mohou se bránit a potom nenasadíte tu masku ani jim, ani sobě. Takže musíte nejdřív nasadit masku sobě a potom můžete zachraňovat děti. A to je i naše úloha jako otců, jako manželů, jako matek, je připravit se na to, že tento národ to úplně nezvládne, protože to zvládnout nechce. Chce si počkat na volby, oni si lidi myslí, že něco vyřeší nějaké eurovolby nebo nějaké krajské volby. Myslí si, že za 2 roky bude všechno tak, jak je dneska a tento národ spí a nechce udělat žádné kroky pro to, aby se zachránil. Takže odboráři kolaborují s nepřítelem, odboráři pomáhají nepříteli, odboráři dělají všechno pro to, aby to tady dopadlo tak, jak si globalisté přejí. Takže nemám pro vás řešení, které by spočívalo v tom, že vám někdo pomůže, že vás někdo zachrání. Musíte se připravit na to, že budete muset sebe a své rodiny zachránit sami. A prostě souhlasím s názorem pana VK, ať se to někomu líbí nebo ne. V okamžiku, kdy budete mít tu možnost a uslyšíte o tom, že jednotky NATO vstoupily na území Ukrajiny, tak jeďte na dovolenou minimálně do Srbska, pokud možno ještě dál, protože ta situace se může vyřešit velmi rychle nebo velmi pomalu. A když přežijete 1, 2, 3 někde v zahraničí, tak se potom eventuálně můžete vrátit domů, když ta situace se uklidní. Pan Fiala vám žádné peníze nedá, protože pan Fiala dělá všechno pro to, aby vám peníze mohl sebrat nám všem, aby si je mohl udělat za cokoliv. Já se omlouvám, že to asi nebudu dělat svou tiskovou konferenci. Já to zakončím tím, já pak přijdu. Já to zakončím tím, že jsem strašně rád, že se tady sešla taková pestrá
směsice lidí, protože my opravdu máme společného nepřítele a my opravdu, přestože jsme spolu nevycházeli vždycky úplně nejlépe a já jako obchodník s chudobou přece to musím vědět nejlépe, tak ve finále máme společné zájmy, máme společné kořeny, jsme schopni spolu vycházet na úrovni, nepáchají se tady žádné pogromy na Romy, Romové, nepáchají žádné pogromy na Čechy, páchala se tady taková běžná kriminalita, na kterou jsme všichni zvyklí, protože když se chlapi poperou, tak občas to je někde nožem nebo sekerou. Takže tahle země byla naopak ukázkou toho, jak se to soužití podle mě dekádu od dekády zlepšovalo a směřovalo to k tomu, že jsme spolu vycházeli lépe a lépe. Takže poprosím všechny příslušníky většinové komunity i příslušníky romské komunity, aby se nenechali štvát navzájem proti sobě, aby se nenechali Romové štvát proti Čechům, Moravanům a Slezanům, protože my tady ve své podstatě v rámci možností spolu žijeme relativně dobře. Rozhodně ne jako na Ukrajině, kde místní neonacistické bojůvky, které vybojovali Majdan a podobně, jezdí po romských vesnicích a páchají tam regulérní pogromy. Jezdili po romských vesnicích, páchali tam regulérní pogromy. Byly toho plné noviny, byly toho plná média, dokud bylo možno o tom informovat. Takže já vám všem děkuji a protože vy, tak jak chodíte na ty akce, vy jste ti lidé, kteří stojí mezi jaderným superholokaustem a případně likvidací České republiky. Jste to vy jediní, kteří chodíte na ty akce, kteří stojí na místě a brání tomu. Zbytek národa to buď to aktivně podporuje, to jsou voliči pětikoalice, nebo pasivně čeká na zázrak, to jsou voliči ANO nebo SPD. Bohužel to je 95% voličů v České republice. A já bych chtěl vám poděkovat a chtěl bych, abyste si poděkovali i navzájem sami sobě, protože jste to vy, díky kterým to v této zemi nebude mít ta mafie tak jednoduchá. Takže bych vás poprosil o velký potlesk pro vás. Takže děkuji.